tak asi to byly velký nervy pro všechny a vlastně Karla na střídačce se nás snažila jako udržet v klidu, a protože věděla, že jedině když budeme v klidu, tak to vlastně přijde, když budeme hrát pořád stejně. Ale byly to nervy, jako Němky výborně bránily, výborně sama bruslily, takže rozhodně pro nás zasloužený zápas, no. A aby jsme furt pokračovali v tom, jak hrajeme, no. Oni vlastně neměli moc střel na bránu a my jsme vlastně se snažili furt vlastně pořád tlačit do brány, pořád vlastně co nejvíce hrát útočném pásmu a dát ten gól, no. Byly to nervy. Já myslím, že úplně pro všechny a fakt jsme rádi, že dneska u nás ti hokejoví bojové stáli a nějak nám to vyšlo, no. Tak hlavně den volna zítra a pak se uvidí, no, semifinále. Vlastně ještě nevíme s kým, ale určitě si co nejvíc odpočinou na nachystat se na ty poslední dva zápasy. Já myslím, že asi jedno, vlastně kolik vyhráme, jsme se o tom bavili v šatně, že je vlastně jedno, jestli je to 10-1, 5-0 nebo 1-0. A důležité je, že jsme vlastně vyhráli, vlastně nic nepřichází zadarmo a ten zápas jsme odmakali, takže to je pro nás důležité, že jsme nakonec vlastně vyhráli.